Což zdraví vás Rejvskovi, naší informačky, že hraju na Syndicateu, bude tu 6 minut trvat, to 15:10 přesně. A jak si ukážeme dát ty hlavní věci, jako vždycky. No vlastně mám nový kanál. Starý kanál, tam nebudu radši ustávat, jak byste věděli, kdo jsem. Jinak. Ježiš, já nemám plášť, to mě tak sere z toho začátku. Tak je to lepší než Ofík, Ofík mě vůbec nebaví. Přesto jsme měli 94. No, takže v 30. levelu si zaseknu XP a půjdu tropovat. Budu tropovat věci na trop, dám si 61, koupím si věci, všechno trop a pomocí si budu setřit na věci do svampu, PvP věci a tak dále, to snad pochopíte. Bude to na hodně dílu. To ano. A jako postavu už tady nemám, všechny jsem prodal. Když tady nemám, tak koupím mi tady některé kníže. No tak ale to nevím, to tak bude. No a dáme si 5 a to je stav. Zvolil 30, když už tam tu. No, takže je to metin tak na jako je to hodně dobrý metin. Prostě koupa vydělávat a tak dále. Jinak, jo, budu hrát i jiný metiny, ale teď spíš hlavně tenhle. Mě začal bavit. Syndicate. Na zadní Symforia fakt nebudu hrát. Mám tam sice 74, ale fakt tam hrát nebudu. Protože to je prostě lepší. Více dáte vyslovovat k tomu nebudu. Takovou minotauří sekerku bych chtěl. Minotauří bych chtěl. Chtěl bych. No, tak vám ukážu v obchody. Tak ale recenze. 8 minut kapí. Ježiši. Já se fakt omlouvám za ten zvuk, já jsem mi zapomněl vypnout ten zvuk, no. Tak si to je kape na hovno. Jak se tady vidíte. Takže teďka si budete nasraní, za ten zvuk jsem ho zapomněl vypnout, takže si to asi neslyšeli, co jsem říkal. No, prostě si zaseknu XP v 30. levelu a budu dropovat. Zadní program to zatím neupravuju, protože mi to nějak nevychází, mě to nejde nějak už. No. Já tenhle jsem... To opravdu, to je dobré. Já skoro si nemůžu vzít, no. Dá se opět tady z toho něco dělat? Tady z toho? Červený řas. Biologa, aha, ne, pekko. Biologa, tady to bylo v jiný hře. Jinak... To mi není tak špatný. Akorát mě už mě to vadí. Tak dala se z toho něco nebo ne? Runy. 300 000. Kolik mám stěřím? 5 000 skoro. WTF, to bych chtěl. Plus 300 obrany a je to na 3 hodiny 53 minut. No to je ještě víc podle mě. WTF. Co byste mi dali, byl bych fakt rád. Ale to co já. Hezký stít. Dobrý. No, nic, no, tak jako víte. Expáky za 3 miliony. Mega, vole. Vše je zdarma, to určitě, to vidím skoro. Aha.
bonus obrany na přes hodin. Vždycky seženu věci úplně jak svině. Hej, není to ten? Jak natáčí ten hajzl? Tady máte obchodničku, no, 185 minut, ty vole. No, tak pro tento díl to je konec, takže čau, to byla informačka.